Ještě než začne video, tak bych vás chtěl poprosit o to, že pokud o mě nemáte odběr, tak ho prosím dejte, zkontrolujte, jestli máte odběr. Tady to video jsem točil, jenom čistě na tom serveru jsem hrál přes 10 hodin, než mi dali ban. Takže potom se zase najde nějaký člověk, který by potom říkal, že to je fake, že se domluvil s tím serverem, aby mi dali ban. Na tom serveru jsem doslova hrál přes 10 hodin. Než mě zabanovali. A jo, takže odběr je věc, kterou mi úplně neskutečně dokážete pomoct a je to zadarmo, takže užijte si video. Zdravím lidi, já jsem Kocík z dalšího videa z naší oblíbené série, kde se snažím dostat ban neprávem. Jsem tady na dalším serveru, popravdě, tady ten server je vtipný, protože tady na tom serveru už jsem jednou tady to video točil, třeba před měsícem, a podařilo se mi tady dostat ban už jednou. Akorát jsem to video nějakým způsobem potom z nějakého důvodu nevydal, nevím, proč jsem to nevydal. A potom už jsem ho smazal, protože si pravidelně mažu videa. Takže nakonec to nevydal. Ale každopádně tady na tom serveru už jsem jednou dostal ban neprávem. Takže si myslím, že by mohlo být zajímavý to zkusit po druhý. Takže to kit PvP, nejklasičtější věc, nejjednodušší věc, jak získat většinou ban, je právě tady ten mod. A druhý je knockback. OK, jdeme nějaký kit tady si vzít, tady si vezmeme nějaký prostě kit, to je celkem jedno a jdeme do někoho, tam vidím nějakého hráče, nebo tady někdo padá, je to nějaký helper, je tady maniak nějaký, OK, to není asi ten, nebo maniak, nevím co to je za rank, ale pochybuju, že by to bylo něco jako nějaký admin nebo takhle, každopádně jdeme to tady hardit, protože samozřejmě to se často stává, že prostě sice třeba mě ty týpci nemůžu zabanovat, ale třeba mě reportnou, nebo tam na mě budou nadávat, takže to zvedne pozornost. Mám každopádně tady krásný Nick Trantumberg, protože mi to přišlo jako dobrý nápad, týpek tady nemá ani kit. Okay, dobře. Dobře, dej někdo další, okay, tak pojď. Tak. Je to paní za tu dobu, co tady hraju tady tím stylem, že prostě tady to pořád chodím na ty arény, tak už jsem se naučil novou metodu klikání, nebo já jsem ji uměl vždycky, ale neuměl jsem s ní pořádně hrát a to je double butterfly click, takže občas jsem schopný třeba dát nějakých až 20 CPS, v podstatě takhle bych to řekl, až 20 CPS, většinou mám třeba taky 12-13, ale tu metodu jsem schopný dát až těch 20, což je úplně šílený. Každopádně zatím se mi celkem daří, mám už docela dobrý kill streak, to tak koukám. Každopádně mě tady docela lidi mlátí, což mi vůbec nelíbí. Trošku se stáhneme asi a nabereme si nějaký další soupit, což by neměl být ten problém. To tady se mnou něco hejbe úplně divně, co to je? Se mnou něco úplně divně hejbalo, OK. To bylo mega divný, se mnou něco prostě pohybovalo. Jo, jakože tam nemůžu chodit asi? To je nějaká zóna, kde nemůžu se pohybovat? Ne, tak co to bylo, se mnou reálně prostě nějaká force prostě hejbala, co to bylo divný mega, zase se mnou něco hejbalo, co to bylo? Kámo, co to bylo, se mnou úplně něco... Kámo, ten anti-cheater na tom serveru, to si pamatuju, přesně tady ten sem problém jsem měl i na tom minulém videu, kde jsem na tom serveru točil. Ten anti-cheater, to je strašně otravný, už si uvědomuji, co to je prostě anti-cheater, který se tebou prostě hází. To je úplně příšerný, ten anti-cheater je fakt strašný tady. Takže to je prostě anti-cheater, prostě když se mu něco nelíbí, tak se tebou začne házet do všech stran. OK, zjistil jsem jeden problém na tom serveru, je to, že když tady má hráč nahráno strašně moc hodin, strašně moc killů má, tak má potom kity, které jsou mnohem silnější, že má třeba diamantový armor, sharpness, nevím kolik, a potom, i když se snažím hrát se v sebe líp, tak prostě ten člověk mě prostě zabije, protože má víc soupek, má víc všeho, takže to prostě nestihnu ho zabít. A řekl jsem si, že to trošičku tady zahraju, mám tady už skoro 200 killů, ale skoro 200 killů a přišel jsem na takovou věc, jsou tady achievementy. Já vám to ukážu, jsou tady achievementy a tady za ty achievementy dostávám coiny, za které se potom můžu koupit nějaký kity a zlepšit ty kity. A já jsem zjistil na takovou věc, že tady za 100 kilů, za 200 kilů získám nějakých 1500 coinů, to není moc, 1500 coinů. Ale zjistil jsem, že za 5 polívek se získá strašně moc coinů a já už jsem vypil 2000 polívek a jenom za to, že jsem vypil 2000 polívek, jsem dostal 6000 coinů a ty polívky se pijou prostě hned a dostávám takový neskutečný množství coinů. Takže teď, když mám strašně moc coinů, tak si můžu vylepšit ten kit a mít prostě mnohem silnější věci, při jenom tady to vylepšení, stojí to tady docela dost. Vylepším si to a teď budu mít mnohem silnější, mám sharpness 3. Na začátku je sharpness 2, teď mám sharpness, na začátku je sharpness 1 a teď mám sharpness 3 a neskutečně, no, armor je lepší a další upgrade bude ještě mnohem silnější. Každopádně přišel jsem na takovou krásnou věc, jaká tady jde trošičku zneužívat, já vám to hned ukázat, ok, když se takhle krásně půjdu sem a tak tady je takový krásný táborák a to, co můžu udělat, je, že se sem můžu prostě stoupnout
a pít polívky. Prostě můžu pít polívky takhle strašně rychle za sebou a získávat achievementy za pití polívek. Aniž bych s kýmkoliv bojoval a úplně extrémně rychle tak získal achievement za to. Takže to trošičku takhle, zneužívám tak tady tu věc, ale tak jako není to nikdy jako, že co, proč by to mělo být proti pravidlu nebo takhle, že jo, je to úplně v pohodě věc, prostě takhle jenom piju polívky úplně v pohodě, že jo. Takže tady si tak, že to co udělám jenom, že si tady sebru další polívky a můžu jít pít další polívky. To je super, ach jo, já jsem tak zlej, ale prostě takhle se získávají lepší kity. Takže můj plán je být prostě co nejlepší hráč, úplně to tady neskutečně kelit a protože teď není helper, tak nepočítám s tím, že bych dostal ban teď, ale tak jako řekl jsem si, když chci dostat ban, toho chci dostat pořádně, takže si chci získat úplně ultra OP výbavu a jelikož prostě lidi na tom serveru nejsou na mě vůbec zvyklí, vůbec mě neznají jako hráče, tak takhle budu schopný získat úplně získ neskutečně dobrý věci a když prostě uvidí prostě člověka, který je z ničeho nic, prostě úplně jen tak z ničeho nic, je úplně neskutečně nabustěný, tak si myslím, že si budu myslet, že něco mám, nebo jak je možné, že jsem že mám takhle super extra dobrý kit takhle strašně rychle a jak je možné, že jsem tak strašně dobrý. A v podstatě to jenom získám tak, že tady budu stát v ohništi a budu jenom pít polívky. A samozřejmě tak 90% těch polívek jsem získal normálním zabíjením hráčům, tady tam tu věc jsem zjistil až teď. Že to takhle můžu dělat doslova a je to úplně super. OK, po několika hodinách hraní konečně můžu unlocknout maximální potenciál tady toho kitu. 15 000 coinů, confirm. A teď ten kit mi dá dvě části diamantového armoru, to je skutečně OP, to je tak strašně OP, teď doslova každý, koho budu bojovat, prostě nemá šanci. Kromě ta lidí, kteří mají taky ten kit, ale stejně. Všichni, co mají ten kit, jsou stejně špatný, takže je prostě sundám. Ezter kit. OK. Yes. Před dvě části diamantový armoru, to je tak strašně OP. Tady ta borka mi už několikrát říká, že mám hacky. A teď už máme konečně stejný armor, takže máme stejný podmínky, takže tě můžu zabít. Jak mám dostat ban, když tady dostává člověk, který má hacky. Tady ten týpek, koukejte na ní, tady ten týpek, s kterým teď bojuju, tak má autostup. Automaticky mu to pije polívky, když bojuje. Vidíte, jak to vyhazuje, tak to dělá bot. Stejně tak jako, že má pravděpodobně kill a urveš nějaký další hacky. A já vůbec nestíhám ho zabít. Jdu ho zabít, já chci zabít hackera, já zabiju tady toho hackera, co má doslova všechny hacky na to, aby hrál dobře, tak. Je to pro ně docela trapný, co zabiju. Pojď sem. Pojď do mě, já se tě nebojím. Kam týpku, přestaň do mě chodit, kam do svojete hacker. Proč jdeš do mě, když tady je hacker? Okay. Chceš zabít toho hackera, nechoďte do mě, proč jdeš do mě, tak jste úplně hloupí, ne? Týpek je, proč by šel do mě, když tady je slova hacker, který můžeme zabít? Kam on utíká, ten hacker doslova utíká. Počkej, jestli zabiju hacker, který má autosoup. Který má autosoup. Což je to neskutečně... LOL, easy, kámo. Kámo, představ si, bejt tak špatnej, že i když máš hacky, tak nesundáš normálního hráče. I když máš hacky, které doslova ti doplňujou polívky dolů do lišty, tak stejně prohraje. Kámo, tak ten, asi z nějakého důvodu ty hacky potřebuje, že jo? Týpku, nebudeš čovat, prostě umřeš. Bojoval jsi proti mě, když jsem bojoval s hackerem. OK, ten byl hacker. Ne, to není hacker. Je to hacker, ale ten hacker, takže jsem na ně. On to lívnul. Kámo, já jsem zabil hackera. A on to ragenul, až to lívnul. To si děláš ten, já jsem prostě zabil hackera. A ten hacker prostě, kašlu na to, nedávám už. Prostě už to nedávám, tak to radši lívnul. Zdraví vás budoucí Galactus a mám pro vás dvě dost důležité informace. První z nich je ta, že koukejte se na hráče, který se jmenuje Fuchimi Nawaya. Vidíte ho tam, udělá potom právě docela klíčovou věc v tejto videu. Já jsem ještě předtím nevěděl, co to bylo za hráče, co to zavinil, a teď už to vím zpětně, takže byl to Cheat Hunter, který měl akorát VIPčko, takže jsem to nevěděl. A jo. Druhá, ještě důležitější informace je, pokud nemáte u mě odběr, dejte tam ten odběr. Pokud se koukáte na video až sem, tak je mi úplně jasný, že byste měli mít odběr. Teď se nevím, co jsem chtěl říct. Prostě dejte odběr.
Co si děláš, ne, počkej. Počkej, já jsem fakt dostal ban? Já jsem fakt dostal... Já jsem měl 600 kilů, trvalo mi asi 6... No víc než 6 hodin, tak 10 hodin jsem hrál na tom serveru, než jsem dostal ban. LOL. Kámo, jako kdyby to trvalo fakt reálně, 10 hodin jsem fakt, byl jsem v leaderboardu. Než jsem dostal ban. A nakonec jsem ho fakt dostal. Ach jo, reason cheating. A od koho jsem to dostal? Od koho jsem to dostal? You were banned, ale já nevím od koho. Mě by zajímalo, jestli to bylo od anti-cheatu, nebo od, já si myslím, že to bylo od reálního hráče. Protože proč by mi dal jen tak ban anti-cheat, když mě ani nekiknul anti-cheat. LOL. Je to tam. Kámo, já jsem už fakt nečekal, že dostanu ban reálně. Nebo jakože můj plán bylo jít na druhou minihru. A to ne na... A to jít na tu knockback arénu nějakou, kde prostě se bojuje jenom s knockback tyčkama. Ale ne na kit PvP, kde jsem dostal ban, LOL. Na 14 dnů. Microphone activated. Ahoj, ahoj. Dobře. Ale takže... mě slyšet? Jo, já tě slyšet, ano. Dobrý. Tak jo. Můžu dostat ban? Protože, jako jestli to bylo od anti-cheatu. Stejně jako na testku. Jo, dobře, ty jsi dostal ban od jednoho z členů admin týmu. Museli bychom si ti prohlédnout počítač. A můžeš tak s tím členem konkrétně mluvit? No, on není aktivní, no. Aha, a to jsem dostal ban, protože já... Dostal jsi za cheating. Aha, ale jako, a to jako konkrétně. Protože jako já jsem nic neměl, tak vůbec nechápu, co jsem dostal ban. Jo, já ti rozumím, akorát já tomu ne, já to nevím, protože já mám toho kolegu, on není aktivní a nevím, co na tebe viděl, víš. Aha, já jsem na serveru hrál jako 10 hodin minimálně. Teď tam se dost nahráno. A jako nevím, proč si mě třeba nějak nezeptal, nebo nějak něco nenapsal, protože jsem mi dal hned jako ban. Já rozumím, no. Jediný jako, jestli bys chtěl umban, tak bych ti musel prohlédat počítač, pokud bys s tím souhlasil. Tak to teda jako úplně s tím nesouhlasím, když jsem jako nic neměl. Mám, když tak jako můžu potom poslat třeba video z toho, jak jsem dostal ban. Jestli máš video, tak klidně můžeš poslat, abych se mohl na to podívat klidně. Že... Nebo jestli já nemyslím, protože já jsem fakt jako nic neměl, prostě jako... OK, jakože celkem v pohodě, tak čekal jsem, že mě pošle do high, když řeknu, že mám video, ale neposlal, což jako většinou právě mě takhle pošlou do high, že chtějí instantně prostě rovnou prohledat počítač, s tím já samozřejmě nikdy nesouhlasím. A... OK, celkem fajn. Trošku mi tam mrzí, že nebyl online vůbec ten týpek, co mi dal ban, protože já bych nejradši chtěl jako komunikovat přesně s tím týpkem, co mi dal ban a zeptat se ho prostě, za co jsem dostal ten ban, že jo? Protože když mi dal ban, tak musím nějaký důkaz nebo důvod. A to bych právě docela rád viděl. Třeba důkaz. Myslím si, že helpři by měli vždycky, když takhle někoho banujou, tak si natočit nějaký důkaz, který by potom tomu danému hráči poslali. Samozřejmě to není vždycky jako možný, nebo když teď má úplně obvěz, jak je to 100%, tak ani není jako důvod. Ale když třeba to je u někoho třeba, že má reach nebo soup, autosoup nebo něco, tak si myslím, že helpři by měli nějakým způsobem předložit nějaký důkaz, nebo něco tak, nevím, jestli se to dělá, myslím si, že na SGčkách. Na zgačkách to možná, nevím, tady fakt nejsem si jistý. Každopádně, jdu mu poslat to video a uvidíme, jak to půjde. You were moved. Ahoj. Ahoj. Dobře. Já jsem si teda video nadpodíval a na tom videu teda není nějak jako vidět, že bys nějakým způsobem cheatoval. Dobrý. Ale máme podezření jakoby na to, že to video je nějakým způsobem právě. Jak upravený? Já se, že se ořezával třeba. To tam byl i s kolegou a on říkal, že většinou bývají tady ty videa upravený. Což jakoby jediný, co by tam bylo trošku ořezaný nebo minimalizovaný okno. Protože není tam vidět celý ten monitor nebo ten Minecraft, rozumíš? No to není jak říkám, protože OBS mi to špatně dalo. Neznáš nahoru Nick třeba jaka Galactus? Proč? No, máš to tady v zaregistrovaných účtech. Jo. No. Asi jo.
A přihlašoval jsi za ten účet nebo hrál jsi za něj? Asi jo. Dobře, ohledně toho videa a ohledně toho tvojeho niku, tak ty zřejmě natáčíš, že? Ne, to bych si nedovolil. Nazdar. Nazdar. Tak jo, za ten ban se ti omlouváme. Já jsem si myslel, že to bude jako hodně blbý, když jsem se to tam pořezával ve Vegasu, protože tam byla vidět moje webka. A já jsem to... Ty, takže... Jak jako od začátku, ty jsi to hned poznal? Jo, já jsem to hned poznal, jsem Ježiši to Maria. Pak to jsi mi jako třeba mohl říct, ne? Ne, já jsem si tě chtěl potrápit, máš video. Tak jsi mi jako nutil navíc stříhat video. Ale Unban bys měl mít, počkej, já se podívám, jestli tě už někdo schválil. A Unban jsem dostal teda teď proč, když říkal, že to video bylo ořezaný. Protože Mr. Galactus. Aha. A teď kdyby někdo měl voice changer, který by měl jako na můj hlas. Voice changer je zakázaný, taky to čistý čekárně. A proč jsem, jak to, že jsem nedostal jako ban, mi pověz? Je tady, ještě mi řekni, že je zakázaný natáčet čekárnu. Ano. Cože? Tak tyjo, já jsem... Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa, kde buď to budu získávat další ban, nebo dělat něco dalšího a ahoj. A jo, teď tady budete mít video, kde jsem něco udělal, nevím, co tam bude za video, ale klikněte na něj, protože to video bude zajímavý, takže jo. Teď čekám, až na to kliknete, už je to docela trapný. Už tady nic není na konci, jenom vám říkám, až na to kliknete.